Zdravím všechny fanoušky kanálu Krbo, všechny fanoušky hry Farming Simulator, zdravím všechny farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanál Krbo. Vítám vás na mé farmě v Udolí, je to modovaná mapa The Valley The Old Farm. Já jsem v dubnu 3. roku, od minule jsem se hodně posunul, máme jaro, já tady dokončím to setí toho čiroku. Toto pole bude potřeba ještě pak pohnojit, hodit tady ten, jak se jmenuje, plečku nebo herbicid a bude to připravený. Hele, já vlastně budu za chvíli dělat třetí sklizeň v rámci tady té mé farmy, což je teda jako super. Nejsou to žádný jako mega velikánský sklizně, ale už jsem něco sklidil. Pořídil jsem i další prasátka, takže prasátek mám taky víc. Rostou. No a uvidíme, kdy je budeme prodávat. Tak co, tady mě to teda úplně dobře nevyšlo, takže budu muset ještě zpátky. Dneska bych se chtěl ale asi pustit do toho traktoru. Píšete mě to do komentářů, fakt to asi bude chtít nějaký lepší traktor, protože s tímto to fakt je boj. Dívej se, ani teďka se mu nechce. No je to prostě stará plečka, co chceš? Takže jsou dvě varianty. Asi si budu muset půjčit teda nějaký větší obnos. Koupit ten traktor, tak ať to fakt jako trošku líp odsejpá. A já počítám, že zhruba září, říjen tohoto roku bych se měl, že by tam měly mě vyrůst ty stromy, tak potom bychom z těch stromů to asi jako splatili. No. Je to, ty krásu, jak to jedu. Je to jako jediná varianta, no, protože toto fakt je teda jako, prostě je to boj, je to veliký boj a musí to být zábava, no, tak dívej, teďka se mu jako nechce, prostě do toho kopce se mu nechce. Škoda, že jsem promarnil tu jednu šanci na ten, na tu zajímavou cenu za ten traktor, to mě jako mrzí, to by bylo super, ale bohužel nedá se nic dělat. Byla tam jeden takovej ve slevě, ten, co by se mně líbil, ale o pár minut jsem to nestihl, co je? Proč to přestalo set? Já jsem to asi vypl. Jo, omylem. Takže takhle. Ještě to zajedu dozadu jednou. Tak, pojď. A otázka je, jestli já si koupím druhý traktor, anebo jestli si koupím k tomuto, nebo si, jestli tento prodám a koupím si jiný. Jsou dvě varianty, jak bych to jako mohl udělat. Zaber, zaber, kamaráde. Já, tomu se prostě jako vůbec nechce, to jako, to bude chtít jiný traktor, to je jasný. Zaber, kamo. No, už tam budeš. Jo, jo, takže tento traktor jde z domu. Tento má spočítaný, kráso. Já to tady prostě nebudu takhle trpět. Bohužel, je to tak, hele. Odhodím ho a pořídím nějaké jako pořádnější. Změna traktoru je nevyhnutelná. Takže dojeď to. Tady ještě kousek a máme to. No já bych to měl ještě válcovat, ale to už asi budu válcovat s novým traktorem. To prostě s tímto se to fakt jako nedá. Sjedem tady dolů, odevzdáme to a zajdu do obchodu pro nějaký lepší traktor. Prostě hold, prostě bude potřeba ty prachy půjčit. No nic, tady toho mýho chudáčka prostě prodáme. Jasně, prodat. OK, a jdem se podívat po nějakým novým, lepším traktoru. Bude to v těch středních? Jožiš, toto bych mohl koupit. Tak, je to v malejch, takže pojďme se podívat. Koupíme teda malej. Já jsem měl úplně tady ten podle mě nejzákladnější, jo, 80, ne, to potřebuje něco lepšího. Tak, co tady máme? 195, 115, 115, 155.
Všecky jedou teda 28, ale to mě asi nevadí, jako jo, to klidně ať si jedou kolik chcou, tento stojí 55 tisíc, to ani nemám tolik, 115, jak to bude tady s tímto, standardní hledáme, samolepky na masce, to mě asi jako už moc nebere, takže beru tady tento, 16.045. Tak doufejme, že to bude lepší varianta, tyjo, než to, co jsem měl. Tak jo, tak kde to je? Bude to lepší poježděníčko? No hele, už to cítím, že ten zvuk motoru je lepší. Jo, to vypadá dobře. To vypadá jako zajímavějc. No výkon by to mělo mít podstatně větší, takže by to nemělo tak jako se škutat a to. Tak uvidíme. Nic, jedeme na farmu, vezmeme válce a zkusíme, jak se s ní bude válcovat. Já koukám, že to mám i hasicí přístroj. No, tak to je prostě jako už trošku jiný servis toto. Tak, kluci, kde mám válce? Tady dole. Tak, pojď. Tak, trošku to tam musím zacouvnout. Ajajaj, úplně nejedu dobře. Ajajaj, tak doufám, že jsem to tam dal dobře. No, mohlo to být horší. Tak. Teď to zvedni. A jedeme nahoru na pole. A teďka to, hele, teď to bude test, jo, tady do toho kopce, jak to pojede. Jo, no konečně to trošku jede. Super. Takže to zaválcujeme, ať pěkně kameny zatlačíme dolů. To zase bude trvat, než to zaválcuju, ty kráso. Tak, tady to pěkně sjezdíme a... We'll be right back.
Není to úplně sranda to zválcovat teda, je to práce, hele. Ale zase si o tom člověk, jako u toho člověku popřemýšlí, rozumíš, protřídí si trošku myšlenky, to jako je super. Takže zajedeme na druhou stranu, máme to celý zválcovaný. Toto by ještě chtělo potřebovat jednou pohnojit, to můžeme dělat až příští měsíc a ještě by to teda chtělo tu plečku. To budeme dělat asi taky až příští měsíc, to už na teďka necháme, hele, kolik máme, 3/4 na 12. Takže to přejdu na druhou stranu, uklidím válce a co bych ještě mohl udělat, tak zkusit prodat nějaký stromy. Mám tam ještě pár velkých stromů, tak abych se malinko zbavil toho dluhu, co tam dneska jako teda hodně narostl. Takže aspoň třeba za 15 000 prodat nějakých stromů by se teda hodilo. Ježišmanko, tady mě to úplně jako nevychází. Krucinál, no nedá se nic dělat, tak to pojedu víc tady po té levé straně a zpátky ještě jak se budu vracet, tak to vezmu po tom zbytku. Zajímavé je, že z té druhé strany mě to vycházelo a z této mě to nevychází. Takže takhle. No a traktor jako s tím jsem spokojený. Byla dobrá koupě. S tím asi budu dělat trošku větší parádu, než s tím, co jsem dělal předtím. Tak. To mě tam vyjde úplně přesně. Takže tady mám čirok. Jasný, to potřebuji jako hlavní krmení pro ty prasata. Šups, máme, hotovo, zvedáme a jedem. Jo, to je jiná liga ten traktor, hele, fakt jako to valí. Je to dvě pole, škoda, že mě neříkají pane, no. Tady je to krucina, pozor. To jednou koupím, dokoupíme, ale ještě část teda. To bude ještě nějakou dobu trvat. Takže, kam to hodím? Tam, jak jsem to dávám vždycky. To znamená tady k těm dřevům. Hele, počkej, neměl jsem to, víc u těch dřev, no měl. Tak, počkej. Jak to tam je? Tak. Počkej, já to musím ještě hodit dolů. No, takže to bychom měli a teď něco s těma dřevama. Kde mám vlečku? Tam vzadu. Tak to nacouvám k té vlečce. Aha, tak to budu dlouho couvat k té vlečce. To jsem jako nečekal. Tak pojď, kamaride. Cuvaj. Pojď, ještě kousek dozadu. Ty kraso. Tak. Dát tam. Dobro. Tak, jedem. A co s těma teda stromama? Já se musím podívat, který ty stromy můžu nebo nemůžu ještě skácet, jako z který by to mělo nějaký smysl, protože když se podíváme na ty stromy, tak tady jako už jako je vidět, že mě tam rostou nový, jo, tady ty menší. Ještě nejsou všecky úplně velký, jo, je to tady někde, no není to tady z ničeho vidět, ale když půjdeme blíž, tak to tady poznáme, protože ty velký mají podle mě podstatně větší. Tady tyto, 35,8 je délka. Jo, tady tento má délku 35,8, tento má 25,5, takže tyto ještě časem jako dorostou, 25,5
Ale ty 38, co mají těch 38, tak ty bych mohl skácet. Toto je on třeba, jo. Takže hele. Takže to vezmu. A ty to ještě skácím. Ať mám nějaký prašulíny. Trošku se zbavím toho dluhu, co jsem tady nadělal dneska. Ty kráso, spadneš, jo. Tak, dobrý. Tak, počkej, potřebuji to zbavit tady toho. Tak, toto, dobroš. Ježišmarja, to mě spadlo až na komba, až na traktor snad, ne? No jo, ty kráso, no fakt, že jo? Tak to je hodně ostrý. Tak, tady to přefiknu. Na toto musím vzít tu sílu, no, to prostě jako jinak nejde. Tak, takže to máme a... Takhle, já to budu muset dát někde, kde to půjde přezat. Jeden. Ježišmarja. Táhnu to vůbec. No ne, to ještě bude potřebovat ještě jednou přeřezat, už to vidím. Toto ještě chci jednou přeřezat. Jinak to bude dělat neplechu. Takže to máme další. Tady máme další. A já si myslím, že bych tam mohl mít ještě nějaký další strom. 25. 17, to je malušký. 38, hele, toto je on. Tak tento ještě. Tak jako složím. Kam mě to spadne? Do silnice, dobrož. Tam byly nějaký větší větvě, že mě to tam potom začne tak jako řezat. Tak toto odstraním. Jsem si říkal, jestli já jsem v této vlečce už nějaký dřevo odvážel, hele. Tak, něco mi tady ještě zbylo, takže pojďme toto odvezeme. Něco za to bude a posuneme se dál. Není na co čekat. Toto by aspoň 5000 mohlo být, to by bylo fajn. Já se těším na všechny ty velký stromy, co mě tam narostou. To bude potom, hele, jiný Saigon. Ježišmarja, snad mě to nechce vypadávat. Tak, jsem zvědavý, kolik za to bude. No tak, čítám tak 3-4 tisíce. Tak, pojďme. Počkej, nacuvaj. Tak a teď, pozor. Okamžik pravdy. 3200, no dobře, myslel jsem si víc, ale nedá se nic dělat. Ale hele, každý 3000 je dobrý. Takže já to tam všecko podvozím, no a můžeme se posunout do Května. Pro dnešek je to všecko, díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za rady, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.